Čauky lidi, zdravím vás u dalšího Redstone tutoriálu s Lianegenem. Dnes si ukážeme tuto krásnou obrazovku. Takže, co to umí? Toto je jenom kousek toho, co to umí. Takže si můžete dělat takovouhle pěknou řadu. Když to takhle pěkně pomačkám z vrchu dolů, tak mi tu budou jezdit signály, kdybych se trefil. Šup, šup, šup. Tak, a můžete si takhle dělat třeba jezdící jména. Tak, zapojení je úplně jednoduché, tady je zapojení. My si ho postavíme tam dole, já už to tu mám zapojené, tak si postavíme hned nad tím další. Takže potřebujete na to nějaké redstone lampy, každý 4 takhle bloky je jeden segment, ne, ale pixel, takže my si postavíme tady, máme to 3x3, tak takhle by to mohlo stačit. Takže dáme si tu takto blok, tady se můžete kouknout, jak se to hned nad to dá. Takže takhle si dáte bloky, pak si tady na ty repeatery položíte další bloky. Tak to jako základnu, tady si dáte další bloky a na tyto bloky položíte sem a sem redstone torčky podle toho, z které strany chcete, aby vám jezdil signál, to vysvětlím za chviličku. Takže tady si dáte repeatery a sem si dáte torčky a na dně si dáte bloky. Tak. Teďka, kdybych to napojil, tak jakoby tady ty, když to rozdělím ten jeden pixel, tak ono to bude přeskakovat jakoby jeden, protože jakoby jedna polovina, takhle, ty dva, jo, a pak ty dva, postupně to bude prostě jezdit, protože tady je torčka, že jo, tak to napojíš vždycky dvě. A bude to jezdit po dvou, protože tady jsou dva, zpoždění 2 a tady je zpoždění 1, takže kdybyste chtěli, ať se vám zobrazují všechny 4 najednou, tak si tu dáte jeden takto vždycky na ten kratší a bude se to zobrazovat stejně rychle. Takže já si tu napojím další páčky. Tak a ještě si sem dám repeatery. A v podstatě každý ten blok je vstup, takže když my si chceme udělat třeba, co bychom si tu udělali, třeba křížek, tak si zapneme všechny krajní a prostřední a máme, nemáme ještě ten dva spodní. To se stává. Jak to? Jo. Admin si tu hrál s repeaterama. Takže co omluvte. Takže toto sem, toto sem, toto sem. A teď ano. Teď já tu máme křížek. Takže toto je pro dnešní díl vše. Já doufám, že se vám líbil a koukněte se zase na další Redstone tutoriál. Čau, čau.